Možná se vám někdy stalo, že jste při sdílení obrazovky v online výuce nebo při natáčení nějakého videa byli vyrušeni oznámením, které na vás tady vpravo dole vyskočí, a ještě je to provázeno nějakým zvukovým efektem. Tomu můžete snadno předejít. Stačí tady kliknout na ikonu Oznámení, a tady je pomocník pro soustředění. Když ho zmačknete jednou, tak vlastně se nastaví do režimu, kdy se budou v tom oznámení zobrazovat pouze budíky. Nejspíš ani budík žádný nastavený nemáte. Nebo můžete zvolit jenom nějaké prioritní aplikace. To si můžete případně nastavit podrobně tak, že kliknete tady pravým tlačítkem a dáte přejít do nastavení. Ale pro většinu případů je asi nejlepší mít tady jenom ty budíky.